Dobrý den, dámy a pánové. Vítám vás na dnešním webináři. Prosím vypněte si mikrofon a kameru. Webinář se nahrává. Dotazy můžete psát do chatu a na závěr vám je zodpovíme. Po skončení vám bude zaslán link na záznam webináře na vaší e-mailovou adresu. Děkujeme. Dobrý den. Vítám vás na dnešním webináři OpenShift pro vývojáře. Máme radost, že jste si našli hodinku svého volného času v tomto předvánočním čase. Celým webinářem nás provede Jiří Snopek. A již tu vítám Jirku. Ahoj Jirko. Ahoj Martino. Děkuji, že jsi snašel čas v tomto předvánočním hektickém čase, aby si předal našim zákazníkům nějaké informace o OpenShiftu. Co Děkuji. nás dneska čeká? Děkuji za pozvání. Dneska se podíváme na to, jakým způsobem OpenShift může vývojářům ušetřit práci v každodenním, každodenní jejich rutině automatizovaným build procesem. Kdyby si měl vypíchnout jednu jedinou věc z tohoto celého webináře, co by bylo to nej? A to nej si myslím, že bude source to image build proces, který vlastně si krásně vývojáři odřídějí a můžou si s ním šetřit opravdu spousty času. To zní opravdu zajímavě. Tak jdeme na to. Jdeme na to. Tak vítejte. Tak, půjdeme se podívat na to, co vám OpenShift jako vývojářům může přinést k vaší běžné každodenní práci. Aby jsme si sladili terminologii, tak se podíváme v tuhle chvíli na to, jak vlastně srovnáváme, srovnáváme OpenShift a vlastně provoz aplikací v kontejneru versus vlastně provozované aplikace nad standardním operačním systémem a standardně pohromadě. Takže vlevo vidíte vlastně klasický model: Mám tady operační systém, nad ním provozuju jednu či více aplikací a ty aplikace používají knihovny, které jsou vlastně součástí toho operačního systému. To znamená, v momentě, kdy vám kdokoliv začne aktualizovat ten operační systém, ovlivňuje to vlastně chování vaší aplikace ovlivňuje to to, co se bude potom následně dít. Může vám přestat, díky tomu, že moje oblíbený, můj oblíbený příklad z OpenSSL, přestane vám fungovat vlastně aplikace, protože vám někdo zaktualizoval OpenSSL a vy jste s chodou okolností využívali nějaký chyby, kterou, kterou vlastně OpenSSL v sobě neslo. Takže to je jeden model. Druhý model je, že máte vlastně hostovský operační systém a nad ním provozujete kontejnery. Container vlastně je taková, řekněme, Linuxus, to používá se k tomu kernelový namespace a kernelový namespace vlastně zajistí to, že vezme vlastně proces, a spustí ho oddělení od zbytku systému prostředkama kernelu a startuje ho z něčeho, čemu říkáme kontejnerový image. Kontejnerový image v sobě nese jak tu aplikaci, tak všechny knihovny, které ta aplikace používá. To má vlastně tu výhodu, že vy tady používáte knihovny, který víte, jaký máte, v jaký verzi je máte, a nemůže vás překvapit to, že vám někdo ten hostovský operační systém zaktualizuje. Respektive, když ho zaktualizuje, vůbec nic se neděje, protože vlastně vy máte ty svoje knihovny uvnitř toho kontejneru, uvnitř toho svého kontejnerového image a vlastně neovlivňuje vás ten upgrade toho operačního systému. Což jako vývojáře vás typicky potěší. Z pohledu bezpečnosti už to bezpečáky většinou úplně moc nepotěší, protože najednou selhávají ty standardní metody aktualizace všech těch knihoven, zabezpečování a podobně. A vlastně část té zodpovědnosti za bezpečnost, za provoz, najednou přechází na vás, jakožto na vývojáře. Protože vy vlastně budete typicky ti, kteří vezmou aplikaci, vyrobějí z ní nějakým způsobem kontejnerový image, a následně to nasazujou do toho produkčního prostředí, do toho, do toho vlastně, kde reálně potom už ta aplikace je odbavaná a běží pro klienty. Takže má to výhody, má to nevýhody. Když byste to měli dělat ručně, což si za chviličku ještě tak jako se nastíníme, než se dostaneme k jako OpenShiftu jako takovýmu, tak je to relativně bolestivá záležitost. V momentě, kdy to budete dělat OpenShiftem a jeho prostředkama, hodně vám to ušetří práci a vlastně je to takový ideální win-win scénář, kdy bezpečáci jsou spokojení, protože mají svůj proces, jak aktualizovat aplikace a současně vy máte vlastně furt jednoduchou cestu, jak vlastně aktualizovat aplikace a deployovat aplikace do produkce. Tak, jak vypadá vlastně takové vytváření kontejnerového image? Teď se podívám zblízka na to, jak to vypadá. Když, se, když to máme ručně, to znamená, máme tady vlastně Docker file. Docker file je textový soubor, který, který, vy popíšete krok po kroku, cože se v něm vlastně má odehrávat. To znamená, řeknete, tady mám nějaký základní image, ten základní image potom budete rozšiřovat. Přidáte do toho svoji aplikaci, přidáte do toho svoje knihovny a, a vlastně spustíte a vlastně ručně build proces. Ať už to bude docker build nebo Podman build, tak případně buildach, který je vlastně dneska na pozadí toho Podman buildu, tak vám vlastně vezme, přečte ten docker file, ten přeparsuje a reálně vykoná. Výsledkem tohoto build procesu je kontejnerový image, a ten kontejnerový image vy potom vezmete a spouštíte. Buď to ručně pod menem nebo dokrem, nebo dokrem, případně ho můžete vzít a nasadit ho do OpenShiftu nebo Kubernetes. Má to pár háčků. Když to budete dělat ručně v podmenu v, nebo v, dokr, v dokru, Úplně jednoduše, úplně bez problémů, nasadíte, spustíte, aplikace běží. V momentě, kdy to budete dávat do OpenShiftu, a, tak pozor, je tam jedna, jedna obrovská zrada, a to je, že OpenShift z důvodu bezpečnosti a, vám změní uživatele, pod kterým vám běží ta aplikace. To znamená, a vy když si připravíte v Dockerfileu vlastně krásně a, aplikaci, řeknete si instrukci user, tady chci, aby to běželo pod userem Apache nebo libovolný aplikační uživatel, tak OpenShift tuto tu instrukci ignoruje a místo toho vám tam vygeneruje náhodný user ID, pod kterým vám ta aplikace potom běží. je potřeba to ošetřit, aby vám OpenShift trošku jako pomohl s tou prací, tak ten uživatel náhodný s náhodným user ID je vždycky členem skupiny root. Skupina root sama o sobě je takový v podstatě noubary na tom systému, nedává vám žádný vyšší oprávnění, ale máte jistotu, že tam vždycky bude existovat. Jo, má, má group ID 0 a vy vlastně, když nastavujete potom v rámci Docker uh, oprávnění, musíte si dát pozor na to, aby vždycky vlastně všechny ty soubory, zvlášť ty, kam má aplikace zapisovat, byly vlastněný uh, vlastně už, uživatelskou skupinou root, a tím pádem vlastně uživatel, který poběží v rámci kontejneru, bude mít právo tam zapisovat, případně to teda číst. Takže to je jenom taková zrada OpenShiftu z pohledu bezpečnosti. Samozřejmě každá taková bezpečnostní feature se dá vypnout, ale by default, kdykoliv, kdekoliv potkáte v, čes, v těch českých nasazeních uh, OpenShift, tak poté tohleto je zapnutý a musíte explicitně žádat o to, aby vám tohle vypnuli. Tak, když jsme se tady bavili o Docker, o kontejnerových imidžích, nebo taky někde potkáte Docker image, tak vlastně to, co tady vidíte, je takový příklad, ten image je vlastně read-only. To znamená, vy vlastně tím Docker filem buildíte ten image, vlastně v podstatě co instrukce v Docker fileu, velmi zjednodušeně, to jedna vrstva toho image. <coughs> ten image potom už není dál změnitelný. Jediná, jediný způsob, jak můžete něco změnit, tak je, že vlastně vezmete uh, vlastně image a přidáte k němu další vrstvu. Do té další vrstvy můžete říct například, že jste odmazali nějaký soubor. V tu chvíli v té nejvyšší vrstvě uh, budete mít vlastně informaci o tom, že ten soubor, který je někde dole, tak nemá být vidět ale vlastně pořád tam zůstane. Ten image vám vlastně z principu věci vždycky bude jenom boptnat. Z toho důvodu je potom důležité, abyste si vybírali, co bude vlastně tenhle ten základní image, ten první spodní, nej, nej, nejspodnější vrstva, co vlastně jí tam, co vlastně bude obsahovat. Typicky se tam používá nějaký universal base image, což je na relu postavený image s základníma knihovnama systémovýma a... Vlastně vy si ho potom jenom rozšiřujete. Každý to vaše rozšíření, doinstalované aplikace, přidaný konfiguráky, přidaná vaše samotná aplikace, přidaný knihovny, SSL certifikáty a cokoliv dalšího, co tam budete potřebovat, je vlastně vždycky každá další vrstva. Ta vrstva odpovídá vždycky každé instrukci v docker Pak se používají triky na to, jak snižovat počet vrstev, protože každá další vrstva vám přináší uh, vlastně takový, jako, drobný zpoždění při hledání toho souboru na disku, takže se snažíme z principu minimalizovat počet těch vrstev. A takhle vlastně vyrábíme uh, vyrábíme uh, do, nebo teda do, do image nebo kontejnerové image a ten image vlastně obsahuje teda úplně celou tu aplikaci, úplně všechno. To vemete a následně někde spouštíte, ať už teda pod menem, do Krem, nebo v Kubernetes, nebo v OpenShiftu a, a, vlastně běží vám to jako aplikace. Proto, aby to běželo, tam potřebujete tu nejvyšší vrstvu, tu uh, ephemeral layer, uh, která je vlastně jediná read-write a vlastně vytváří se tam ad hoc v momentě, kdy ten image vezmete a spouštíte jako kontejner. Tak vám tam přibývá horní vrstva, vlastně, která překrývá ten zbytek. To znamená, pokud vy v té efemeral vrstvě řeknete, mažu nějaký soubor, tak do této vrstvě vrstvy se zapíše informace, že soubor, který je někde níž v těch, v těch spodních vrstvách, nemá být viditelný. Nikdy nezmizí. Takže to je jen takový úvod zase do toho, co se, jak, jak tam interně se pracuje s kontejnerem, s imidžem v rámci OpenShiftu. Tady se podíváme na práci s podmen komandem, případně docker komandem. Já ho vemu velice zrychleně, aby jsme stihli potom víc, víc, povídat kolem OpenShiftu. Takže tady v podstatě vidíte, že v levý půlce máte práci s imagem. Myšlenka je, základ, základní myšlenka je, potřebujete ten kontejnerový image dostat na ten lokální stroj, ze kterého spouštíte tu aplikaci. Tohle to platí nejenom pro podmen, pro Docker, ale platí to i pro OpenShift důsledku. Vy potřebujete na každý ten jeden node OpenShiftu dostat vždycky ten image, který se bude spouštět a následně pak je možný z něj vlastně vůbec vytvořit ten kontejner, protože bez toho image my vlastně nejsme schopni kontejner vyrobit. A v momentě vytváření kontejneru, běžícího, tak v tu chvíli tam přibývá ta ephemeral vrstva a ta ephemeral vrstva umožňuje ty aplikace zapisovat a tím pádem bez problémů běžet. V té pravé půlce potom vidíte, jak vlastně můžete pracovat s těma jednotlivýma imidžema, s těma jednotlivýma kontejnama běžícíma. Máme tam ten run, podmen run, docker run, kdy vlastně řekáme, tady máme image, chceme ho spustit jako kontejner. Můžeme ho potom pauzovat, můžeme ho zastavovat, můžeme ho startovat znova zpátky, ale to je věc, která by se vám neměla, pokud to jenom trošičku půjde, neměla dít protože tady přichází vlastně s kontejnerama a tím pádem i v důsledku s OpenShiftem taková jako zásadní změna přístupu, jak vlastně se provozují a jak se vůbec jako aplikace a jak se mění aplikace. V tom starém způsobu, který jsme viděli vlastně úplně na začátku, tak vy jste se přihlašoval ten server obvykle, nebo to dělal někdo z provozu a ten tam následně měnil vlastně tu aplikaci. Měnil její konfiguraci, případně aktualizoval knihovny a podobně. V případě, že používáte kontejnery, tak vy musíte upravit ten kontejnerový image. A no, ta, řekněme, nejhorší možná varianta je, že vy si vlezete do toho běžícího kontejneru, tam něco změníte v té ephemeral vrstvě a následně řeknete, já chci uh, udělat commit, chci tu vrstvu vlastně přidat do toho image, čím vyrobím vlastně reálně za to nový image plus jedna vrstva, ta, co byla dřív read-write, tak ji pro prohlásím za read-only v, v rámci toho nového image a pak to můžu vzít a spustit znova. V tu chvíli mám image, o vrstvu bohatší, v tu chvíli už read only a přibáváme znova další read write vrstva. A proč je tenhle způsob špatně? Protože vy tam vlastně budete mít různý log soubory, zůstanou tam možná nějaký logy, zůstanou vám tam adresáře a soubory, které se vyrobily za běhu té aplikace a vlastně vy to zaintegrujete do toho image výsledného, což je obvykle velmi nežádoucí stav. Takže ta změna filozofická přichází vlastně s tím, že vy musíte změnit ten image. To znamená, v, už vlastně znova děláte build. To je jako základ. Z, to znamená, upravíte Docker file, přidáte tam tu novou věc, co potřebujete, změníte konfiguraci nebo použijete jiný ten základní image. Následně pro, proženete vlastně ten image a Docker file build procesem, vznikne vám nový image s vaší aplikací, se všema těma věcma uvnitř. Ty vezmete, nahrajete na ten daný node, kde to budete spouštět a Podmen, podmen, run nebo docker run vezmete a spouštíte. Takhle se aktualizová aplikace. V momentě, kdy se vám kontejner zastaví, nebo vy ho zastavíte ručně, už byste se neměli snažit to spouštět znova z toho zastaveného vlastně, kontejneru, ale měli byste vzít znova ten původní image a spustit ho vlastně jako novou instanci a s tou vlastně potom pracovat. Jo, to znamená, ve chvíli, kdy se dostanete tady dolů o, do, tý, o, stav, do toho stavu stopped, Neměli byste se, byť to ta technologie umožňuje, snažit vrátit se zpátky do toho, do toho running stavu. Měli byste jít vždycky jako zleva doprava, máte image, spouštíte ho jako běžící kontejner. Tak, no a teď, když bychom provozovali kontejnery ručně. Když je provozujeme ručně, tak v podstatě tady máme takhle jeden nebo více nódů a my je tady označujeme jako host. Tenhle host může provozovat jeden či více kontejnerů, kromě toho host OS samotného. A v rámci toho hosta vy máte, tak jako honosně tomu ten podmen říká, lokální SDN, Software Defined Network, ale ona to je fakticky za to bridge. Linuxový softwarový bridge. Takže ty kontejnery navzájem se vidějí, ale nevidějí vlastně mimo ten daný host. Takže máte na hostu jedna běžící kontejnery, na hostu dva běžící kontejnery a oni o sobě navzájem vůbec nijak neví. To je většinou dost nežádoucí stav a na to s tím nám může pomoct uh, Kubernetes. OpenShift, já jsem to na začátku vlastně neříkal, je uh, vlastně distribuce uh, vlastně Kubernetes. Jo, je to takový rozšíření, my si budeme pak chvilku povídat o tom, jak je to rozšířený. A uh, vlastně jedna z věcí, co vám Kubernetes přináší, když na to podíváme v detailu, tak je uh, vlastně, máte softwarově definovanou síť, ale nejenom v rámci nódu nebo hostu, ale napříč těma nódama. Takže najednou ty pody neboli kontejnery, jak jsme jim doteď říkali v, ve chvíli, kdy jsme používali podmen nebo dokr, tak tady jim říkáme pody a ty pody navzájem na sebe vidějí. Mají síť která běží většinou přes VXLANy a nepotřebuji tím pádem zase od strany sítěřů nic konfigurovat a ty pody se vidějí. To znamená, když tam pustíte aplikáč, vedle toho pustíte databázy, můžete mezi nimi bez problému komunikovat a vlastně celou tuto tu komunikaci vám zajistil Kubernetes jenom tím, že jste použili nějakou takovouhle distribuci, ať už teda Kubernetes čistý nebo OpenShift. Takže to je první důležitá věc, co vám přináší. Co vám přináší Kubernetes dál, tak je, uh, máte vlastně něco, čemu Kubernetes říká servisy. Stejné věci pak využíváme v OpenShiftu. Servisa je v podstatě taková abstraktní vrstva, kde uh, vy máte na jednou, jedno místo, jednu IP adresu, na kterou komunikujete, když se chcete dostat na aplikaci A. Aplikace A může být, klidně, na všech čtyřech podech, jak je tady vidíme. A ta servis jedna je vlastně to, co to zastřešuje. Já v podstatě takový softwarový load balancer. A ta realizace té servisy je dělaná pomocí IP tables na každém jednom tom nódu, proto ta servis je je namalovaná na obou dvou nódech, protože ona vlastně není žádnej, uh, žádná aplikace, co by běžela. Je to prostě kernelová věc, kernelová funkce uh, IP tables, kdy vlastně vy tam nastavíte akorát v poté překladovou tabulku, překladový pravidlo. Pokud přichází komunikace na IP adresu servisy 1, tak to vem a přesměruj to na pod 1, pod 2, pod 3 nebo pod 4. A ono to využívá tý Kubernetes pod SDN, proto aby to vlastně do, dopravilo ten paket k tomu danému podu. Tam vám běží vaše aplikace, ta odbaví ten request, pošle to zpátky, ten to odnatuje zpátky potom uživateli. A servisa je věc, která je čistě interní, čistě a, vlastně dostupná jenom uvnitř toho samotného klastru. A pokud byste potřebovali dostat ten trafik ven, tak k tomu potřebujete použít další nějakou službu. A ta služba se standardně pro HTTP based aplikace nazývá router. To už je vlastně trošičku open uh, uh, oblast, protože Kubernetes jako takový vám nic jako nativně takového, co by vám zajistilo, vlastně příchozí trafik zvenku dovnitř nenabízí. Musíte tam k tomu si v podstatě pomoct ručně. OpenShift to má embedit, rovnou prostě vemete, jedním komandem vykonfigurujete, máte hotovo, máte běžící uh, běžící aplikaci, včetně toho, že je dostupná zvenku uh, uživatelům. V případě, že byste to dělali původně v Kubernetes, musíte tam použít mapování portů, nebo je to jedna z variant, jak použít mapování portů uh, na každém jednom hostovi a přesměrovat to dovnitř. Druhá varianta je, že uděláte v podstatě ručně ekvivalent toho, co vám dělá OpenShift, a to je, že tam budete mít vlastně běžící nějakou službu. OpenShift ten router realizuje pomocí HA proxy. A ta HAProxy proxy vám vlastně dělá překlad HTTP requestů dovnitř toho OpenShiftu. Ten často někde potkáte popisy, kdy se říká HA proxy, tak jak je vlastně tady běžící, posílá ten traffic na ty jednotlivé servisy a ty to posílá na ty pody. Pro tu představu je to super, ale pro reálný troubleshooting, pro nějaký hledání problémů, to je zkreslení, který je velmi nepříjemný, protože nic takového se reálně neděje. To, co se reálně děje, je, že HA proxy na to posílá rovnou na IP adresy těch podů, a ten OpenShift nebo i Kubernetes uh, rekonfigurou jak ty servisy, tak ty routery současně a v případě, že se stane, že vám nastartuje nový pod, že si řeknete, tady mám tři běžící aplikace, tři běžící instance stejné aplikace a mně to nestačí, potřebuju z důvodu performance přidat další dvě, tak je prostě spustíte a OpenShift vám zajistí prostřednictvím kontrolerů na masternodech, že vlastně rekonfiguruje tu servisu a rekonfiguruje i ten router. Takže uh, vlastně uživatelé, kteří budou přicházet, se najednou dostanou do těch, do těch nově běžících podů s vaší aplikací. Tak, uh, v OpenShift vám kromě uh, nad Kubernetes přináší uh, vlastně vrstvu, nebo spíš několik vrstev, který uh, Kubernetes sami o sobě nemají. Uh, Kubernetes, když si hodně zjednodušeně představím, tak je o tom, že vy vlastně spustíte několik dokřích nebo podmenových instancí vedle sebe a máte k tomu nějakou zprávu centrální. Máte k jup, co tl, přes který vlastně můžete říct, chci tenhle ten pod spouštět tamhle na tom nodu, nebo chci jich mít takovýhle množství a nechat ty kontrolery, ať to udělají za vás. Přináší vám to tam tu SDNku, proto aby ty pody se navzájem viděly, ale tím už to tak jako trošku končí co vám přidává OpenShift navíc, tak je, že tam máte vlastně nad Kubernetes namespace máte vlastně ještě takovou druhou obálku, který říkáme projekty v OpenShiftu. A projekty umožňují řídit oprávnění. V Kubernetes prostě máte možnost dělat namespacy, ale každý, kdo se přihlásí na libovolný z těch nodů Kubernetes, má možnost pracovat se všema podama, který vlastně v rámci Kubernetes běžejí ve všech namespacech, neboli projektech, to znamená typicky několika různých aplikacích. A to je obvykle velmi nežádoucí stav. To, co většinou chceme, tak je, aby jsme řekli, tak tady máme tým A, ten se stará o aplikaci A a nechci, aby jako mohl šahat do aplikace B, o který se stará úplně jiný tým. Tohle to nám dokáže uh, vlastně poskytnout OpenShift, Dokáže nám teda řídit oprávnění, kdo co smí, a to i daleko jemnější k granularitou, než jenom jako, že smím, nesmím s tím něco dělat, ale můžu řešit ještě. Mám tady uh, vlastně roli vývojář, která může nasazovat novou verzi aplikace, může, může dělat, dejme tomu, nějaký změny typu počet instancí a podobně, ale už nemůže měnit například limity uh, toho, kolik to smí konzumovat zdrojů a podobně. Další věc, co nám projekty přinášejí, je nastavování resursů. CPUčko, paměť, počty podů, počty servis, routerů a tak dál a tak dál, cokoliv tam budete vlastně mít definovaný v rámci projektu, tak to můžete limitovat i na úrovni projektu. To znamená, budete mít projekt, který řeknete, má tady jenom relativně malý, malý budget, dostane malý množství zdrojů, ale sdílenou infrastrukturu, která je vysoce dostupná, která vlastně mi poskytuje všechny feature, které má, ale pořád nemusí jako stát zrovna veliký peníze, pokud děláte nějaké interní přeučtování a podobně. Takže to jsou jako projekty OpenShift. Další věc, která je velmi užitečná, jsou build config a deployment config. Tady už se dostáváme k tomu slibovanému build procesu v rámci OpenShiftu. Tohle to už je věc, kterou v Kubernetes nenajdete. Takže build proces, Když to hodně zbagatelizuji na úvod, tak vlastně to, co byste dělali ručně, to znamená, máte nějaký Docker file, máte řečeno tady nějaký base image, máte tady někde svoji aplikaci, to chcete uh, vlastně zbildit do výsledného image, který budete brát a nasazovat do uh, vlastně běžícího prostředí. <kly> Ať už to běžící prostředí je uh, vlastně nějaký DF test nebo v důsledku třeba i produkce. A ten build config lze vlastně postavit, tak řeknete. A tady mám někde nějaký gitový úložiště. Tam vy to opře vlastně opřete si ten build config o nějakou konkrétní branch. A vlastně v momentě, kdy na straně vlastně typického GitLabu nebo BitBucketu něčeho podobného vlastně tam uděláte commit, můžete tam udělat hook, který zavolá OpenShift a udělá uh, trigne vlastně ten build config. To znamená vlastně v build configu vy máte předepsáno, do jakého image to chcete vlastně buildit tu vaší aplikaci. A, a máte řečeno z gitu, tohle je ta aplikace. OpenShift za vás udělá ten build proces automaticky, jenom tím, že jste mu vlastně nějaký URL. A v momentě, kdy to dobildí, máte možnost tam udělat ještě post-build post commit hook, takže ten vezmete a vlastně můžete tam udělat nějaký základní testy té dané aplikace. A v momentě, kdy by ten post-commit post hook neprošel, tak v tu chvíli vlastně se prohlásíte, ten build za neúspěšný a ten image se, se vlastně smaže, se zahodí. A zůstane vám z toho pořád v OpenShiftu logy, takže máte možnost zkoumat, co se to, jako, co se to nepovedlo. A máte možnost vlastně s tím dál pracovat, pustit následně druhý build po tom, co jste to opravili. Tak, to byl teda zjednodušeně build proces. Na to navazuje deployment config. Tam vlastně v dnešním OpenShiftu máte typicky dva základní scénáře, deployment config a deploymenty. Deploymenty jsou v podstatě taková jednodušší varianta uh, deployment configu, ale trošičku vám ubírá možnosti, co s tím můžete dělat. Deployment config mě se hrozně líbí, protože vy tam můžete de vlastně definovat deployment strategii, uh, můžete v něm vlastně řešit škálování a zase dají se tam vykonfigurovat triggery. Akorát, že tyhle triggery, ty uh, deployment configové, můžou vázat na build config. A to znamená, pokud mi proběhnul build config, Build doběhnul úspěšně, proběhnul mi tam můj úspěšný test. Následně uh, se může automaticky už interním triggerem OpenShiftu spustit deployment config, který říká, uh, tady mám výsledný image, výsledek build configu, a ten mám nasadit nějakou build strategií do uh, vlastně běžícího prostředí. Uh, ta strate těch strategií zase je několik, za chviličku se k ním dostaneme a vlastně deployment config vám může zajistit to, že to automaticky vlastně celý vlastně od toho, že uděláte commit v Gitu, až nakonec do běžícího produkčního prostředí, když to vemu už v tom nejzaším možném způsobu provozování, dostane úplně automaticky. takže to je v základu deployment config. Ty triggery tam jsou vlastně dva. Uh, jeden je, změnil se mi image toho, uh, výsledek vlastně toho build configu, druhé je, změnila se mi konfigurace uh, toho deployment configu jako takového. Třeba, že jsem řekl, nechci, aby běžely tři instance, ale osm. A to je vlastně změna konfigu, uh, deployment configu a OpenShift vlastně na to automaticky reaguje. Obecně vlastně OpenShift je a Kubernetes v tomto smyslu je to tež. Vlastně má řadu kontrolerů, který kontrolují, jestli ten stav na aktuálním běžícím klastru versus to, co je předepsané vlastně v konfiguraci, je stále jednak jedný. V momentě, kdy ne, tak ty kontrolery jsou to, co automaticky spouští procesy uvnitř toho OpenShiftu. Jo, to znamená, vy neděláte nějaký ad hoc operaci, kde byste řekli, teď tady něco vykonám, ne, vy když zadáte OC command nebo i ten kubectl, tak vy v důsledku zapíšete do konfigurační databáze, v která v Kubernetes a v OpenShiftu je realizovaná pomocí etcd. A kontrolery se dívají do té stejné etcd a zjistí, aha, změna, musím něco dělat. Jo, takže takhle funguje jako principiálně ta infrastruktura. Tak, co vám navíc ještě OpenShift dává, je web interface a apíčko, který můžete volat. To Apičko už jsme vlastně tak jako nepřímo řekli vlastně Build Configu, kdy v Build Configu máte vlastně Api Trigger pro spuštění. Nicméně, celý ten webový interface využívá APIček vlastně pro ovládání toho OpenShiftu. Vy si v tom webovém interfejsu můžete naklikat z pohledu jako vás, vývojářů, valnou většinu věcí a nemusíte k tomu vůbec použít OC command z command line, kde byste říkali, chci tady já nem založit, no, vydeployovat novou aplikaci, něco změnit a podobně. Dá se vlastně všechno naklikat. A protože ten web interface je vlastně jako Java, JavaScriptová aplikace, tak ona volá na pozadí apíčko, což vám dává tu výhodu, že vy vlastně můžete uh, to apíčko vlastně volat z boku taky. Musíte se k němu úspěšně přihlásit a uh, zavoláte si, spustíte si k tomu počítu cokoliv. Toho následně pak využívá třeba i Jenkins uh, a za chvilku o něm budeme taky mluvit. Tak, poslední, co tady mám, tak jsou config mapy a secrety. to je takový s hvězdičkou z toho důvodu, že ty už vám přicházejí z Kubernetes, ty nejsou shiftí záležitost, ale k čemu jsou hodně důležitý. Když se vrátím vlastně k tomu buildu, když jsme se říkali, máme tady aplikaci, tu potřebujeme dát do nějakého base image a, tu si vlastně, a ten base image vlastně si vybuildíme, nad base image si vybildíme tu ten nový image se svojí aplikací, a, tak my obvykle ji potřebujeme vzít a konfigurovat per prostředí. Ta základní myšlenka, to, kam bychom měli vlastně směřovat, je, že my máme jeden jediný image a ten jeden jediný image budeme táhnout napříč těma prostředíma. A, proč? Protože tím vlastně eliminujeme ten problém, kdy někdo zapomene někde něco dokonfigurovat. Jo? Při tom klasickém modelu typický problém při deploymentu je, někdo nám zapomněl někde něco změnit, smazat, přidat, cokoliv. A vlastně díky tomu nám to selhalo. Byť aplikace v testech prošla, v předprodukci prošla, tak najednou na produkci se to nepovedlo, protože někdo udělal lidskou chybu. V tomto nám kontejnery a image velice pomáhají, protože my táhneme ten jeden stejný image celým tím prostředím, všema těma prostředíma. A vlastně jediný, co mu podsouváme, tak jsou vlastně potom konfigurační soubory a konfigurační parametry. Konfigurační parametry. Obvykle v kontejnerech používáme proměný prostředí. A proměný prostředí se používají třeba i jako pro kredenčly, pro připojení do databáze. Můžou tam být CAčkový certifikáty. Cokoliv, co budete potřebovat té aplikaci podsouvat. Takže to můžete uložit do config, do config map. Secrety jsou v podstatě takový config mapy, řekněme, s větší bezpečností. Oni, jsou, oni leží v důsledku na disku zakryptovaný. Ale účel je úplně stejný. Takže to je jenom jako, že potřebujete skryt. Typicky SSL certifikáty. Hesla. Možná uživatelský jména, pokud máte paranodnější bezpečáky. A jak config mapy, tak secrety můžete použít nejenom pro nastavování proměných prostředí v kontejnerech, vy je můžete použít i jako konfigurační soubory a vlastně v tom nastartovaném imidži, kde máte ty read-only vrstvy, máte tam navíc tu ephemeral vrstvu, která je read-write, tak vlastně config map do této tý vrstvy umí přidat vlastně konfigurační soubor a typicky právě ten CAčkový certifikát nebo SSL certifikát nebo cokoliv, co budete potřeba použít tak vlastně tam injektnete takhle zvenku při, v průběhu startu toho image. Takže vlastně pak tím zajistíte krásně, že máte jeden image, který táhnete napříč prostředíma a vlastně jenom ho modifikujete takhle zvenku. Tak, a jak vypadá ten uh, slibovaný build proces? Tak, uh, tady máme uh, OC New App, takový nejběžnější scénář, uh, jak vlastně spustíte uh, build aplikace. Z command liney řeknete, chci vyrobit ve svém projektu, který obvykle vám v tom enterprise prostředí někdo připravuje, tak vám dal prázdnou schránku, řekl vám, tady máte nějaký resource limity, tolik procesoru, tolik paměti, uh, smíte komunikovat tam a tam a víceméně tím vám to odevzdá. Tady máte uživatele, případně několik uživatelů, kteří se tam smí přihlašovat, mají k tomu nějaký práva. A teď je přišla fáze, nasazuju tam do toho svoji aplikaci, svůj, svůj vlastně v důsledku image. A teďko, buď můžu vzít image, který jsem si vybildil někde ručně, to je scénář, který vám obvykle bude přicházet vhod v momentě, kdy máte javové aplikace. Potřebujete ten build dělat někde bokem, protože je výrazně komplikovanější a tady byste se s ním trápili v tom standardním build procesu. A my se pak budeme bavit ještě o tom source image hned v zápětí, který vám to malinko zjednodušuje. A Myšlenka byla, vemu image, tak jak jsem si ho někde vyrobil a vlastně tomu osíní web ho jenom podhodím a řeknu, hele, tady někde v nějakém registry, kde ten image je uložený, tak si ho stáhní a nastaď ho tam. V tu chvíli se vyhneme úplně build procesu, ale vlastně mám vybuilděnou novou aplikaci a tu deployuju do OpenShiftu. Druhá varianta je, používám build config, to znamená, říkám, nechávám tomu OpenShiftu buildit vlastně jako tu aplikaci dovnitř toho image, a vlastně čekám na to, až ten OpenShift vyrobí za mě ten image, který se následně bude podhazovat tomu deployment configu, aby to nasadil. v momentě, kdy vlastně build config se spustí, tak se vyrobí vlastně builder pod. V tom builder podu běží úplně to samé, jako když pustíte vlastně podman build nebo buildach. probíhá vám tam build proces a step by step vám vlastně udělá všechny ty kroky, které potřebujete. A pak už jenom záleží na tom, jakým způsobem je definujete. To, o tom budeme mluvit ještě za chviličku. A výsledkem image vezmu, nasadím. A ten build proces může být spuštěný, jak jsme říkali už předtím, z Gitu, že vy na základě toho, že něco kamitnete do branche, můžete zavolat apičko OpenShiftu, říct, spust build a, a máte hotovo. Druhá věc, která je tady hodně zásadní, hlavně pro provozování a pro bezpečnost, tak je, že máte vlastně v tom build configu řečeno, na jakém imidži stavíte. Ať už ten image bude váma interně bezpečákama dodávaný, nebo bude branej od někud zvenku, z Red Hatu, tak vlastně v každém případě ten build config je schopen vlastně na základě změny toho imidže spustit build proces znova. Jo, pro produkci to není až tak vhodný ve většině případů v těch, řekněme, dnešních korporátních prostředích, ale pro neprodukční prostředí vám to poměrně hodně pomůže vlastně udržovat si aktuální ten image. Myšlenka, proč chci ten image vlastně aktualizovat, protože obvykle se mi, když budu používat ty redhetí image, tak se mi vlastně někdo jiný externě stará o to, abych tam měl aktuální knihovny. V momentě, kdy tam mám aktuální knihovny, tak uh, vlastně já to nemusím jako vývojář řešit. Já si tady prostě šáhnu do Git, na Git server, tam mám svoji aplikaci a používám, řekněme, bezpečný zdroj uh, imidžů. A v tomhle tom bezpečném zdroji imidžů, tak uh, mám vlastně uh, někoho, kdo se mi o to stará. Jo, jsou firmy, které si to řeší interně, které řeknou, tady používám ty redheat imidže, plus do toho dodáváme svoje certifikáty, obvykle interní, interní certifikační autority. Dodávám si tam třeba nějaký svoje do konfigurace a následně to vlastně bereme a spouštíme. Takže tady spustíme build, výsledkem bude image a ten následně bereme a deployujeme. Tak, co tady ještě nezaznělo a myslím si, že stojí za zmínku, jsou image streamy. To je taková asi nejvíc matoucí věc pro někoho, kdo se s OpenShiftem potkává čerstvě, Uh, ImageStream je vlastně prostředek, je způsob, jak uh, OpenShift spravuje uh, vlastně image. Uh, problém, který vlastně se snaží tenhle ten uh, image stream řešit obecně, tak je, že když máte libovolný repozitory OpenShift, nebo respektive kolem těch kontejnerů se tomu říká registry, tak uh, vy tam pušujete nově vyrobený image. Uh, problém, který se s tímhle váže, je, že vám toto repozitory jenom poroste protože málo kdy, málo kdo chodí a jde to zpětně promazávat. Ano, děje se to v momentě, kdy vám dojde místo. V tu chvíli prostě začínáte řešit, hele, to, tohle někdo, děje se s tím něco, neděje se s tím něco. A vlastně jako je to velmi jako těžká operace, obzvlášť pokud máte to repozitory vlastně dostupný zevnitř firmy a může to používat poměrně velké množství týmů, tak vy vlastně nikdy nevíte, kdo na tom vašem konkrétním imidži staví. Uh, OpenShift to řeší, takže má interní registry a vlastně krom toho, že tam dáte ten konkrétní, ten samostatný image, tak si ještě vyrobí do ETCD vlastně ukazatel na ten image. A to je image stream. Ten image stream je součástí každého jednoho projektu, to znamená v momentě, kdy vy začnete používat libovolný image, tak vlastně OpenShift si interně vyrábí image stream. A ten image stream odkazuje na ten image. Díky tomu najednou ten OpenShift má prostředek, jak zjistí, který image je a který není používaný. V momentě, kdy vlastně v žádném projektu neexistuje image stream, který odkazuje na ten konkrétní image, tak vím, že ho můžu smazat. Jo, takže to je taková asi nejzapekletější věc OpenShiftu jako kolem image streamu, jako na to, jak s, tím, jak s tím, pracovat. Tak, a, já jsem sliboval ještě source to image build proces. Source to image build proces je ještě o krok dál. V build konfigu vy řeknete, chci zbildit na základě image, tady mám nějaký git repo, a vlastně necháváte tu zodpovědnost na tom, aby zdetekoval ten OpenShift vlastně, co je to za jazyk a jaký image k němu má použít. Můžete mu tam samozřejmě všechno parametrizovat, ale by default, pokud mu nic jiného neřeknete, řeknete mu OC New App Git repozitář, tak vlastně to, co se stane, je, že vlastně on si stáhne aplikaci a začne procházet ty soubory, co tam jsou. Hledá soubory jako, já nevím, index PHP, perlí, pajetní soubory a vlastně na základě toho se snaží uhodnout, v jakém jazyce je ta vaše aplikace napsaná a následně z toho vlastně vyrobí, na základě tohohle vybere ten base image a z toho udělá, udělá build proces. Pokud to chcete víc řídit máte možnost použít source to image uh, uh, vlastně build skripty a ty vlastně v nich můžete popsat step by step, jako byste to dělali ve skriptu, prostě na běžném Linuxu, co se má odehrát. Uh, ten source to image build proces vám umožňuje dělat i inkrementální buildy. Na první pohled to vypadá strašně zajímavě. A bohužel je to jako poměrně nepříjemný v momentě, kdy děláte ten vývoj v nějakým větším prostředí a může se vám stát, že vám někdo běží paralelně vlastně jako dva, dva nezávislý buildy, protože to, co se děje, je, že pustíte ten build proces, že ho pouštíte poprvé, tak dobrý, nic moc se neděje. Ale když ho pouštíte po druhý, tak vlastně uh, proběhne build proces, nastartuje se build pod, v něm proběhne ten build té aplikace, pak se build zastaví a vlastně výsledek je nový image. V momentě, kdy děláte uh, vlastně jakoby druhý build, tak to, co se stane, je, že se dostáváme do, do fáze tadyhle incremental build, řekneme ano, a spouští se část v source to image build procesu, která se nazývá Save Artifacts safe artifacts uh, se vlastně podívá do toho zastaveného podu, toho builder podu a vytahá z něj z toho z těch vlastně o po ostatků, jak se tomu jako v tom kontejnerovém světě říká, vytahá tu aplikaci, která už byla vybuilděná a, a následně spouští ten assemble script, který vám vlastně reálně dělá ten váš ten váš build. Takže je to taková věc, že se to jako kouká zpátky jenom do toho předchozího kontejneru. A to není moc hezký. Zvlášť, když máte někde artefaktory bokem, tak v tu chvíli uh, vlastně jako najednou máte dvě, dva zdroje pravdy. To je velmi nežádoucí stav. Takže tahle ta část se obvykle vynechává, ale pak už to začíná být jako super, protože vy si tam můžete definovat vlastně, uh, odkud si máte oklonovat ten git. A co se, tam má, co se tam má spouštět, každý jeden klidně mejvní příkazy tam nasekáte. Samozřejmě to staví na tom, že ten image, který používáte jako base image, má v sobě všechno, co potřebujete pro ten build, všechny ty binárky, které potřebujete, má tam Maven a tak dál, abyste vlastně byli schopni v tom vlastně builder podu, který je startovaný z toho base image, vykonat ten reálný build. A vlastně tam vám to dává obrovskou svobodu v tom, co tam budete v tom reálně dělat. V momentě, kdy ten assemble script doběhne, tak se ten uh, image vezme a kamitne se do té interní registry uh, v OpenShiftu a to může spustit deployment proces. Takže to byl velmi ve zkratce uh, source to image, zase takový overview, aby když se k tomu potom vrátíte, aby už jste tušili, co je to tam děje. Obzvlášť ta část Safe Artifacts není nikde moc hezky vysvětlená, takže teď už máte aspoň tušení, co se to tam vlastně odehrává fakticky. Tak, a co vám přináší potom ten deployment proces? To znamená, my jsme jako dojeli ten build proces, máme už hotový image s aplikací, se vším všudy, a ten můžeme vzít a začít nasazovat. Další věc, která je vlastně na OpenShiftu velmi pěkná, tak je, že vy máte k dispozici vlastně x různých strategií. Máte možnost použít rolling upgrade, to znamená, máte běžících 8 podů a řeknete si, chci v jeden okamžik odstavit maximálně třeba 2. A vlastně deployujete nový vlastně image aplikací, řeknete zastaví se první dva pody, spouštím nový dva. A vlastně postupně takhle odrolujete, projdete vlastně přes všech osm a vlastně vyměníte takhle za pochodu aplikaci. Bez toho, aniž byste vlastně způsobili reálně uživatelům výpadek. Uh, kdy to může být uh, velice jako, dobrý je, když máte dobře napsanou aplikaci. A co to znamená dobře napsaná aplikace? Dobře napsaná aplikace znamená, že je takzvaně N-1 kompatibilní. To znamená, neděláte změny obvykle v databázi, které by nefungovaly pro tu starou a novou verzi současně. Respektive třeba nová verze by vytvářela něco, s čím vlastně najednou jako stará neumí pracovat a podobně. Jo, v tomhle to je náročný na vás, jako vývojáře, abyste vlastně dobře vyřešili ten samotný vývoj. Ale umožní nám to na druhou stranu dělat nasazení uh, vlastně bezodstávkový. Druhá strategie recreate mám běžících X, x podů s aplikací, všechny je zastavím, spustím novou a uh, spouštím. Teď jsem to popsal, není to úplně přesný. Úplně přesný je, pokud na to máte v rámci toho projektu dostatek zdrojů, CPU, paměti, a všechno máte správně nakonfigurovaný, máte starou běžící aplikaci, spustíte novou a potom vlastně ten v momentě, kdy usoudí, že už vám ta aplikace běží, tak vlastně přepne ty servisy a ty routery na tu novou aplikaci. A vlastně od té doby odbavujete nový, nový uživatel. A má to ale výpadek. To znamená, v nějakém momentu tam přichází to přepnutí a pak strašně záleží na tom, jak ta aplikace je postavená, jestli tam třeba sešny držíte v nějakým společném Redisu nebo v něčem podobným a jestli dvě do toho umějí koukat a navzájem si nekolidujou a zase jsme u té N-1 na kompatibility. Pokud kolidujou nebo pokud potřebujete měnit třeba databázový schéma, obvyklý scénář, tak vlastně vy potřebujete zastavit starou aplikaci, udělat změnu a spustit novou aplikaci. K tomu, abyste to mohli udělat, máte k dispozici uh, vlastně uh, pře, uh, před uh, vlastně pre nebo pre-deployment hook, máte tam mid hook a máte tam post -hook. Uh, ty vám vlastně umožňují automaticky, aby vlastně jste do toho nemuseli ručně zasahovat, udělat něco před uh, vlastně tím redeployem. To znamená, uh, obvykle obvyklý scénář může být na, za APIčkou, zavolám apíčko monitoringu a řeknu, hele, budu odstavovat aplikaci. Následně uh, spouštím zastavování aplikace, potom spustím ten midhook, ve kterém změním to databázový schéma, Nadeploju tu novou, ty nový image vybuildený, a zavolám ten post hook, který zase řekne monitoringu zpátky, hele, aplikace zase běží. Jo, Takže tam má takovýhle hooky, co si do nich dáte je potom na vás, jenom jsou k dispozici. Podobně jako u toho build, buildu jsme měli ten, ten post commit build hook, tak tady máte vlastně tři v rámci toho deploye. Tak, máme tady další dvě strategie, ty už jsou postavený na vlastně tom OpenShift routeru. Uh, tyhle ty dvě, Rolling a Recreate, byly postaveny na uh, vlastně jenom servise. To znamená, přepínám ty IP tables pravidla z jedních podů na jiný pody. Uh, u BlueGreen a u AAB deploymentu vlastně mám paralelně dvě aplikace, obě dvě současně běžejí. A já řídím, vlastně kolik uživatelů, uh, mi jde do staré verze, kolik uživatelů mi jde do nové verze, a vlastně postupně to můžu takhle hezky jako přelývat, tak jak se mi bude, uh, jak se mi bude vlastně jako líbit, jak budu testovat, že mi tam ne, ne to větší zátěž a podobně. AB deployment úplně stejná, uh, stejná pohádka. Mám dvě věřící aplikace a jenom testuju, co se děje, když mám, když mám uh, vlastně novou aplikaci. Uh, tak. A, já jsem tady říkal, že vlastně ten OpenShift pozná, že aplikace je zastavená, nebo naopak, že běží. Jak to poznám? Poznám to tak, že já tady mám vlastně a readiness prouby. To jsou dvě prouby, které vy si můžete nakonfigurovat a ve kterých vy vlastně můžete říct, uh, tady, když ta, na této tý livné proubě dostanu, a teď to může být HTTP, nebo to může být nějaký váš skript, nějak návratový kód, v případě HTTP typicky dvoustovku, v případě skriptu exit 0, a vlastně na základě toho prohlásíte, jo, tak teď aplikace běží. Můžeme do ní začít pouštět trafik. Pak tam máme Livnesproubu. Livnesprouba slouží vlastně pro běh té aplikace, kde vy tam můžete mít testy, že ta aplikace se dostane na všechny endpointy, který potřebuje. Takže typicky máte na startovou aplikaci a testujete si, že vám pořád běží databáze nebo nějaký middleware, se který něco potřebujete posílat. A v případě, že vám něco neběží, co je vlastně mimo ten kontejner mimo ten pod, tak vlastně vy takhle můžete říct, hele, sice jako pod mi běží, aplikace běží, nespadla, ale nemám dostupný backend, ale to neznamená, že to jako je vlastně uh, věc, kterou musí pocetit nutně uživatel. Já vlastně lidem zprobu můžu říct tomu OpenShiftu, hele, zastav ten pod, na startovat znova, třeba se jako to povede, nebo to třeba přeplánuje na jiný not v rámci OpenShiftu a vlastně tam komunikace bude povolená, protože se zrovna stalo, co si na sítích a podobně. Takže to je Livnes Prouba. Uh, pozor, když tam máte livnes a readiness proubu, obě dvě se pořád dokola testují. Nepřestane to tak, že jakoby readiness prouba běží uh, jenom do té doby, že to startuje a pak se vypne. Uh, a livnes prouba zase běží hned od začátku, takže jenom je potřeba dát tam případně nějaký spoždění, nějaký delay, uh, kde říkáte, hele, livnes proubu, tu má smysl spouštět až po minutě, protože vím, že mi ta aplikace startuje minutu. Takže až po minutě ji budu začnu spouštět. A Readiness Proba, ten vlastně endpoint, který ona testuje, nebo ten skript, který to bude testovat, pořád musí vracet zpátky vlastně návratový kód 0 nebo HTTP 200, aby to žilo. Jo? Musí, to znamená, oba dva musí žít. Tak, takže to byl deployment. A teď tady máme ještě, ještě pokročilejší věc, která se vám pravděpodobně bude zamlouvat, kterou nejspíš už znáte, a to je Jenkins. Jenkins je vlastně v OpenShiftu standardně už dneska integrovaný, s OpenShiftem se Jenkins rovnou dodává a používá vlastně tři pluginy. OpenShift Jenkins Client Plugin, OpenShift Jenkins Sync Plugin a OpenShift Login Plugin. Tím máte zaintegrovaný vlastně Jenkins hezky do OpenShiftu, máte k němu jedno stejné přihlášení a máte k němu vůbec nějaké přihlášení a, vlastně můžete z Jenkinsu řídit vlastně jak ten build proces, tak ten deployment proces. Vlastně Jenkins tím tím získá prostředky na to, jak vlastně konfigurovat libovolné resursy v rámci OpenShiftu. Včetně toho, že by, když bude mít dostat oprávnění, může zakládat i projekty. Může dělat prostě úplně cokoliv, záleží po tom, jak máte to prostřed, v jakém prostředí se pohybujete, jak má, jaký máte oprávnění. Typický scénář je, máte existující projekt a vlastně pokud vám nevyhovoval source to image build proces nebo ten obyčejný build, tak vlastně tady máte možnost udělat si úplně to samé, co si děláte někde dneska mimo, tak máte možnost celý vlastně udělat uvnitř OpenShiftu. Takže pak si tam samozřejmě pustíte i různé testy, včetně nějakých jako relativně pokročilých testů. Prostě je tam klasický Jenkins, tak jak ho znáte, tak jak ho používáte, tak ho máte k dispozici. A v momentě, kdy všechno tohle to proběhne, tak máte k dispozici i uh, vlastně možnost rovnou udělat z toho deployment. Tak. Další věc, která je hodně zajímavá a která je hodně opomíjená, uh, jsou OpenChatch templatey. Uh, možná jste někde potkali nějaký Helm chart, uh, který vlastně řeší velmi podobnou úlohu a je to vlastně jako zase Kubernetes-based záležitost. Uh, viděl jsem i použití pro OpenShift, ale někdy to je takový malinko nešťastný. A vy v té template vlastně v jedné jediné definici máte možnost vydefinovat, popsat, jak má vlastně vypadat celý ten projekt pro každou jednu aplikaci. Proč to je zajímavé? protože vy vlastně můžete říct, tady mám templateu pro moji aplikaci A a tu budu používat v devu, tu budu používat v testu, v předprodukci a v důsledku i v produkci. Mám pořád jednu stejnou templateu, ve který popisuju, co má být obsahem build configu, co má být obsahem deployment configu, routeru, jak mají nastavené servisy, jestli tam mám secrety, jestli tam mám config mapy, který konkrétní image a ne na konfiguru image stream mám používat. A ty templatey samozřejmě se dají parametrizovat. Uh, můžete tam dávat vlastně v podstatě proměný. Uh, ty templatey ty tomu, o tomu říkají parametry který si na konci můžete vlastně per to prostředí vždycky upravovat. Případně při vlastně exekuci, při spouštění, vykonání ty templatey, když to takhle nazvem, tak vlastně vy můžete přes minus P parametr mu akorát jako nasekat vlastně všechny ty parametry, ty hesla, kde ležejí soubory typu CAčkový certifikát, norm, standardní certifikát a tak dál, tak dál. Zvlášť pokud máte prostředí třeba jedno svoje, jedno u zákazníka, tak tohle to může být velmi šikovný způsob, jak si vlastně předat velmi predikovatelně, což je vlastně očekávat že v tom prostředí bude k dispozici. Tak a tím jsme se dostali na závěr a máme teď prostor pro to, aby jsme se podívali na nějaké vaše dotazy, které přišly. Tak a máme tady dotaz, kde můžu získat OpenShift na vyzkoušení a jestli někde zdarma. Takže jedna varianta je, a máme vlastně možnost použít kód Ready Containers. To je v podstatě zabalený virtuál v jedné imidži, který si spustíte v VirtualBoxu, ve VMwareu a máte vlastně v jedné instanci všechno. To znamená, tam si můžete vyzkoušet vlastně všechno, o čem já jsem tady teď mluvil, tak máte možnost vzít a použít, proskoumat, co vlastně to umí, můžete si do toho zkusit nasadit nějakou svoji aplikaci a máte na to vlastně zdroje svého notebooku, serveru, podle toho, kde to budete spouštět. Existují kvm image, existují pro VMware, existují pro VirtualBox, takže máte jakoby k dispozici libovolný, libovolný z těch prostředí. Druhá varianta je, má, můžete použít vlastně OKD. To je vlastně jako OpenShift Origin a ne takový CentOS pro OpenShift. Uh, zdarma distribuce, která vám přináší všechny featurey, které máte vlastně dostupný v OpenShiftu a, a můžete si, na, můžete si to nadeployovat. Tohle už samozřejmě vyžaduje poměrně netriviální množství zdrojů. Uh, budete k tomu potřebovat uh, řádově uh, 120 GB paměti operační, uh, budete k tomu potřebovat nějaký procesory, když tam pouště moc aplikací, tak jako se spokojíme, dejme tomu, s nějakýma 8 kórama a budete k tomu potřebovat, řekněme, podle těch best practice řádově tera uh, na disku. Jo, takže to už není úplně malinký stroj, který na tohleto vyzkoušení potřebujete, ale lze to s tím provozovat. A je to taková, ten příměr asi je Real versus Centos asi nejbližší. Druhá varianta, nebo další varianta, je, že prostě si budete hrát s čistým Kubernetes, ale tím se ochuzujete o spoustu věcí, které jsme tady vlastně dneska diskutovali. Ale je to scénář, který jsem taky už viděl a. Mně, mně nepřijde úplně jako ideální z toho důvodu, že vy vlastně jste hodně moc vázaní na tu zprávu toho prostředí. Musíte si do toho dostávat spoustu svých věcí a musíte si to celý hlídat aktualizovat a podobně. V okádečku a v OpenShiftu to řeší někdo za vás. Tak a dobrý, dne, chtěl bych se zeptat, jaké jsou základní předpoklady pro úspěšné funkční efektivní nasazení kontejnerizace do informačního systému. A, tam potom záleží v podstatě asi, abych tu otázku posled, nebo ta otázka má dvě, dvě možné polohy. Jedna je nasazovat informační systém dovnitř, a druhá je, chci to naintegrovat na nějaký svůj, dejme tomu, procesy, nějaký service management a chci z něj vlastně jako například orchestrovat ten, to prostředí jako takový. A když nasazuju aplikaci do OpenShiftu, nebo obecně do kontejnerů, tak jenom musím si být jistý, že ta aplikace je vlastně kontejnerizovatelná. To znamená, je schopná vlastně běžet vlastně s tím z, z image vůbec ji jsem schopen doinstalovat a je schopná využívat i read, read write vrstvy a nepotřebuje ukládat nikam data. Pokud potřebuje ukládat někam data, tak já jsem tady nezmiňoval, ono to bude zítra v tom webináři pro administrátory, tak tam potřebuje používat nějakou persistentní storage. A persistentní storage vlastně pak mám jako někde externě od OpenShiftu a OpenShift si vlastně ji jenom manažuje a dává ji těm daným kontejnerům. A já potřebuji pak jenom vědět, co ta aplikace ukládám do kterých adresářů, kam, mám, kam mám podsunout tu, tu storage a podobně. Pokud ten dotaz byl myšlený obráceně, že tady mám vlastně někde nějaký svoje workflow, nějaké svoje prostředí, kde mi někdo schvaluje, že mám dostat zdroje, že mám vlastně jakýmkoliv způsobem něco možnost si vyzkoušet a podobně, nebo nasazovat novou aplikaci, tak zase jsme zpátky u toho API kde vy vlastně můžete ten OpenShift celý vlastně zorchestrovat zvenku, ať už teda prostřednictvím API, nebo v případě OpenShiftu 4 prostřednictvím operátorů. Operátory, zase další takový poměrně problematický terminus technicus, operátory v podstatě nahrazují lidskou práci, která se dělá v OpenShiftu svým kódem. To znamená, vy můžete do vyrobit operátor třeba i na základě Ansible, a ten byl vlastně vám v OpenShiftu vyrobí projekt, dá mu oprávnění, dá mu nějaký zdroje a vlastně vstupy si může přečíst, respektive může dostat apikolem, který přišel z nějakého service desku a podobně. Takže ať už ta otázka byla myšlená tak nebo tak, tak doufám, že ta, ta odpověď byla zřejmá. A, a já už tady další otázku nemám, tak nevím, v režii na mě mává, že už nemáme další otázku. Takže a, co vám, kam se můžeme posunout dál. Pokud vám tenhle ten workshop, řekněme, jako přehled stačil a chtěli byste se do toho ponořit hloubš, tak máme připravenou sadu uh, vlastně kurzů. Ať už uh, vlastně ponoříme se hloubš do kontejnerů, uh, v pokročilých kontejnerech se naučíme, jak buildit vlastně své kontejnery ručně, abyste vlastně si prošli tím procesem, který se pak děje typicky automaticky. Představíme si hloubš OpenShift a všechny ty zdroje, které máme uvnitř. A potom vlastně máme třídenní kurz pro vás jako vývojáře, kde vlastně si vyzkoušíte prakticky na konkrétních věcech, co tam můžete kde vlastně z OpenShiftu využívat. jako velmi, velmi oblíbená záležitost. A na to navazují potom vlastně nově připravované kurzy na mikroservisy a service mesh, který, kterým se postupně propracováme, jak vlastně firmy adoptují OpenShift a vlastně tenhle ten vůbec způsob vývoje, tak postupně se dostáváme i k tomu, že začínají potřebovat mikroservisy, service mesh a tak dále. A samozřejmě máme tady celou škálu uh, dalších kurzů pro Linuxovou administraci i OpenShiftí administraci, nejenom vývojářskou, ale i OpenShiftí. Zase o tom budeme bavit, se bavit o kousek víc uh, zítra, kde budeme koukat vlastně na to, co tam všechno jde a jdeme poměrně, řekněme, za hranu toho, co jsme si povídali uh, tady z pohledu uh, vlastně i síťařinu interně, která se nikde moc nediskutuje, jak interně fungují storage a spousty dalších věcí, včetně třeba i instalace, kterou si můžete vyzkoušet. A instalace tak jako se tváří na první pohled, jako že vlastně dobrý, jak to nainstaluju a ono to běží. Bohužel to není úplně pravda. potom tam mám ještě dost do konfiguračních kroků, které je potřeba udělat. A tyhle z ty kroky vlastně zase se nikde pořádně nerozebírají. Tady si je hezky ukážeme a i si je vyzkoušíte. Takže to jsou vlastně kurzy Linuxový, OpenShift pro vývojáře, OpenShift pro administrátory. A pokud vás zaujmou, tak můžete se mnou absolvovat. Více informací najdete na webu www.keetrainings.cz. Aby vám neunikla žádná novinka, sledujte nás na sociálních sítích.